Klienti denního stacionáře pečovatelské služby města Mladá Boleslav měli jedinečnou možnost vyzkoušet si zážitek virtuální reality. Ta může lidem v seniorském věku nabídnout prožitek, který je pro ně v reálném životě už nedostupný. A nemusí se jednat zrovna o exotiku. Lidem v pečovatelských zařízeních může chybět obyčejná procházka lesem nebo návštěva města. Rádi bychom rozšířili paletu denních činností a aktivit pro klienty denního stacionáře. Měli jsme tu dnes virtuální realitu a rádi bychom dostali nebo ukázali klientům zážitky, na který už se díky svému zdravotnímu stavu nedostanou. Je to velice jednoduché, stačí si nasadit speciální brýle, uchopit ovladače a přenést se na místo, kde je vám dobře. Znamená to jako disociování od té reality, která někdy nemusí být třeba hezká. Ještě některé domovy, které stojí někde na okraji třeba republiky, nemají moc hezký prostředí a ty lidi se můžou přenést kamkoliv jinam. Takže první je, že dostanu se do jiný nálady, má to efekt relaxační. A potom už jsou další takové sofistikovanější věci, a to jsou terapie, třeba reminiscenční terapie. Vlastně dá se tam zpátky po té paměťové stopě a najednou se někde objeví vzpomínka, která zase jako odbalí tu paměťovou stopu dál, takže to zlepšuje i třeba kognitivní funkce a podobně. Když bychom ale se zaměřili na tu relaxační část, ne na tu terapeutickou, jaká prostředí ta aplikace nabízí, nebo co mají lidé, co si rádi vybírají, kam nejradši směřují? Co si vybírají, to se hodně liší, samozřejmě proto je ta nabídka široká. Většinou nejradši mají přírodu, les hodně, chtějí se podívat do lesa, potom zase někam třeba exoticky, tak nebyli u moře dlouho, takže by se chtěli podívat do moře. My jsme teď vyvíjeli i ve spolupráci s Fakultou sociálně zdravotní Jihočeské univerzity a tam třeba jsou relaxační prostředí jako zahrádka nebo táborák nebo Vysoké hory a vlastně v té virtuální realitě i můžete něco dělat, takže oni můžou s tím prostředím interagovat, můžou si opékat buřty, dívat se do toho ohně, házet kameny, stavět si z nich věžičky, takže, ale jsou i prostředí třeba, že můžete letět do vesmíru. Aktivizační dopoledne bylo ukázkové. Město Mladá Boleslav nyní rozhoduje o tom, zda službu virtuální reality pořídí jako trvalou nabídku denního stacionáře pečovatelské služby. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.